dobrý den milí posluchači argumentu. Vítám vás u dalšího vyvraceče. Jak už název naznačuje, podíváme se na e, některé lži a mýty, které kolují v mainstreamových médiích a je jasné, že v naší pozornosti tentokrát bude téma důchodů a důchodového systému. Tak začneme u těch valorizací. Ty zmíním alespoň velmi stručně, protože hlavní téma bude spíše reforma důchodového systému. To násilím protlačené, změněné schéma valorizace ukazuje, že vláda skutečně neví, kudy kam. Rozhodně to úplně rozpadá pod rukama, prostě úplně není schopná kontrolovat žádný parametr v tom ekonomickém vývoji. Takže hledá zdroje všude možně. Ten hlavní problém tady samozřejmě nejsou valorizace, ale ten strukturální deficit 200 miliard o který se ty strany vládní pěti demolice velmi zasloužily v těch minulých obdobích. Pravda nebyly jediné. Řada těch opatření byla prohlasována s aktivitou hnutí, ano, někdy i dalších stran. Nicméně tam je ten problém. Už jsem o tom mluvila mockrát, takže jenom stručně nejde jenom o velmi špatnou náhradu konstrukce superhrubé mzdy, ale o řadu dalších témat, jako je zavedení zpětné vratky daně, jako je zrušení daně z bytí nemovitostí, to je 18 miliard zhruba, stejně tak snížení DPH u ubytovacích služeb, kde je nižší DPH než u potravin, zkrátka stravenkový paušal, zkrátka velké množství opatření, které prostě přispěly tou sekerou zhruba 200 miliard. Druhý problém samozřejmě je, že vláda neudělala vůbec nic proti inflaci, nechala tu inflaci do té ekonomiky doslova protéct, to znamená, dneska se nám už objevuje v těch inflačních doložkách a samozřejmě tlačí i v rámci těch valorizačních schémat. Vláda neudělala nic. Mohla využít zákona o cenách, mohla využít úřadu pro ochranu hospodářské soutěže a podívat se na marže řady obchodníků. Nic z toho neudělala a nyní to samozřejmě doběhlo. Ona si možná myslela, že ta inflace je pro ní pozitivní, protože jí přinášela větší příjmy do rozpočtu, ale samozřejmě je potřeba vnímat, že inflace je jev, který má určité časové etapy a ty je potřeba velmi bedlivě analyzovat, což se tady očividně nestalo. No takže teď se pravice snaží okrást, okrást seniory, což se jí nejspíš povede, protože jak už jsem uváděla, tak má ovládá které mocenské struktury v tomhle, v tomhle státu a samozřejmě řada médií nám ještě vysvětlí, že to je takhle správně a že jinak by to nešlo. Um. Nicméně základní otázka samozřejmě, k čemu je valorizace, když prostě té velmi, velmi bezbranné skupině neposkytuje ani ochranu před cenovými před nárůsty a před tím, co se v ekonomice děje. Nicméně, pojďme se podívat na důchodový systém jako takový, protože neustále čteme, jak, jak je neudržitelný, jak kde si, co jsi. A k tomu si samozřejmě tak můžeme přečíst, jak je potřeba zvyšovat květ odchod do důchodu. To znamená vlastně ta reforma důchodového systému se zcvrklá na de facto úpravu jednoho jediného parametru, což je samozřejmě primitivní, je to špatně, ale myslím, že to té pěti demolici naprosto odpovídá. Tak, začneme tím, že si uvědomíme, o co vlastně běží. Běží o to, že ten ducholový systém vlastně řeší, jaký podíl na bohatství budoucí společnosti by měly mít seniory. O to tady jde. To znamená, jde o to, co ta společnost v budoucnosti vytvoří a jakým mechanismem, jaký mechanismus si dohodne, jak to rozdělí mezigeneračně. To je ta hlavní otázka. Samozřejmě, pokud bychom se bavili o společnosti, která je velmi silně. Eh, robotizována, automatizována, což tuhle chvíli nemůžeme zcela vyloučit, protože 20 let je, jak víte, ve v společenských systémech docela dost dlouhá doba, no to bude při té velké dynamici, kterou zažíváme. To znamená, pokud by společnost byla velmi silně robotizována a automatizována, potom ten průběžný systém nemá smysl držet jako hlavní a dávalo by mnohem větší smysl mít nějakou jinou kombinaci, například zdanění kapitálu, případně prostě jiné formy zdanění, které by vlastně vedly k tomu přerozdělení uvnitř toho ekonomického a vlastně i sociálního systému. To znamená, tohle bych brala jako nějaký scénář jedna, který je podle mého názoru pravděpodobný. Pokud by stále dominovala práce, potom by dávalo smysl, aby ten průběžný byl zachován a to buď jako hlavní nebo dominantní s dalšími možnostmi doplnění. Nicméně i tak je potřeba zdůraznit, že skutečně na úprava jednoho parametru, v tomto případě věk odchodu do důchodu, navíc nějakým jako plošným způsobem, je prostě úplně, úplně mimo a skutečně to není jediná varianta, která se nabízí. Prvně si musíme říci, že důchody v dnešní době jsou vázány na ten speciální vlastně pojišťovací systém. Já vím, že ono jakoby v těch veřejných financích to spadá pod sociální dávku. Jo. Ale na to jako opravdu není ta sociální dávka ve smyslu nějakého jako daru, že jako milostivě si někomu dává, prostě eh, senioři si platili celý, eh, celý život a následně to prostě z toho systému, který kryje stát, dostávají zpět řada návrhů na to vlastně udělat elementární pořádek v tom dneska zaplaveném systému padla v článku od Jaroslava Ungermana, takže se na něj odkážu. Uvedu jenom pár bodů, alespoň stručně, to znamená otázku oddělení důchodového účtu jeho samostatnou zprávu. Plně podporuji to, aby to byla Česká zpráva sociálního zabezpečení, která ty data má, kdo tohle to může udělat. Je na stole samozřejmě i zavedení individuálních účtů, které by ten systém velmi silně zpřehlednili a dávali informaci a zároveň možná i motivaci pro to například pracovat déle, pokud je to možné, k tomu se ještě dostanu. A samozřejmě to oddělení by umožňovalo i nějaké zhodnocení a speciální zprávu tohoto důchodového účtu. Dále je tu otázka OSVČ, což je prostě skupina, která dlouhodobě do toho systému přispívá podstatně méně než zaměstnanci a je tam velikánská symetrie. Tady je potřeba to řešit naprosto jednoznačně, to znamená nabízí se zase několik možností, buď si OSVČ vytvoří svoji vlastní strukturu na bázi toho, že jsou sami stav a že budou chtít mít svoji vlastní zprávu, což je jistě možné, anebo bude potřeba, aby prostě došlo k úpravě toho, jakým způsobem přispívají do toho systému. Je potřeba na to mít základní analýzu, která nám ukáže, že ta skupina OSVČ je velmi heterogenní, to znamená, máme tam lidi, kteří jsou zaměstnanci, plus si přivydělávají nebo jsou na hlavní poměr a samozřejmě, a na to nemůžeme zapomínat, je tam skupina lidí, která je OSVČ nedobrovolně, to znamená, jsou v rámci švart systému. Na to je taky potřeba myslet. Ono vždycky takhle, když začnete odkrývat ty deformace, tak vlastně narazíte na hromadu věcí, které se prostě roky, roky neřešili a pak to na vás vždycky někde vyplave jak já říkám. Stejně tak si myslím, že výchovné, případně jiné bonusové prvky by v tom systému vůbec neměly co dělat a měly by být řešeny mimo, to znamená jako, řekněme, nějaké speciální sociální dávky, ale neměly by ten systém, systém znepřehlňovat. K náhradovému poměru, o kterém se hodně mluví v zemích OECD, je vyšší náhradový poměr až o i 10% bodů, to znamená, ta situace u nás skutečně není nějak abnormální. Pro jakoukoliv formu průběžného systému a úpravu jejich základních parametrů je samozřejmě tady několik základních otázek u nich ta budoucnost je vždycky nejasná. Samozřejmě, jak se bude vyvíjet ekonomika, to znamená, jak se bude vyvíjet HDP na 20 let, to vám neřekne nikdo. A co je ještě horší, nevíme ani tu strukturu toho HDP. To znamená, jak už jsem avizovala, jestli ta ekonomika bude hodně robotizovaná nebo ne, protože to bude bez sporu rozhodovat o tom, nebo mělo by to rozhodovat o tom, jak ten systém bude financován. A stejně tak úplně nevíme, jak bude fungovat a jak bude vypadat trh práce. To znamená, do toho důchodového systému se vždycky odráží vývoj na trhu práce, zejména jaká je zaměstnanost, jaká je vysoká nezaměstnanost, a vám tam samozřejmě odrazí deficitními tlaky plus samozřejmě, jak si vyvíjejí mzdy. To znamená, jestliže jsou nízké mzdy, no tak samozřejmě ten systém potom nemá, nemá dost zdrojů. Takže i tady by měl být tlak na to, aby ty mzdy, mzdy rostly a je třeba k diskuzi, jestli by tam neměly být zavedeny progresivní prvky i u toho, u toho pojišťovacího schématu. Jo, například. Demografie, říká se, že demografie je z těch proměných relativně nejlépe predikovatelná, rozhodně je predikovatelná v lepších scénářích, než vývoj ADP na dalších 20-30 let to je bez pravda, ale i tak je tady celá řada, celá řada nejasností, kromě toho zapojení automatů a robotů, je to samozřejmě otázka třeba i Ukrajinců, kteří v tuhle chvíli jsou v hojném počtu na českém území, si tady zůstanou, nezůstanou, co tady budou dělat, nebudou dělat, jo, prostě v tuhle chvíli nevíme, je to poměrně dost vysoký počet, který může ten systém Dosti, dosti ovlivnit. Jeden z hlavních argumentů zastánců vlády říká, že věk dožití roste a tím pádem dává smysl, aby se prodlužoval i věk odchodu do důchodu. Tady je potřeba zdůraznit, že za prvé, věk dožití byl významně deformován covidovou pandemí. To je potřeba jasně, jasně zdůraznit. A dále, i když ten věk dožití by třeba v nějakých dlouhých časových řadách rostl, tak to neznamená, že to je to co zdravý věk dožití. To znamená, my vidíme v té české populaci, zejména u mužů, už i po tom 60. roku věku nárůst řady chorob, které mohou vést již nyní v tom systému k invalidnímu důchodu nebo předčasnému důchodu a podobně. To znamená, tohle je potřeba, potřeba brát v úvahu, že věk dožití a zdravý věk dožití není to a může mezi tím být samozřejmě významný, významný rozdíl. Pokud i někdo i tak argumentuje tím, že je potřeba ten věk odchodu do důchodu navyšovat, tak Potom bych navrhovala asi následující opatření. Za prvé, tam, kde to je možné, tak motivovat k tomu, aby lidé se trvali v v té práci déle. To znamená za prvé dnes proskoumat ty motivy předčasných důchodů. Tam třeba vláda udělala naprosto fatální chybu minulý rok, kdy se jí to zase úplně rozjelo z hlediska předčasných důchodů a vlastně ti, kteří by měli odcházet letos, tak na to budou opravdu masivně byti. A stejně tak platí, že když seniori pracují, tak se to prostě neodráží v té jejich Důchodové výměře a to naprosto skandálním, skandálním způsobem. Samozřejmě víme, že na trhu práce existuje dlouhodobě diskriminace starších pracovníků. To je další věc, která prostě jde proti, proti těmto úvahám, takže tam se potom může nabízet nějaká nějaká bonifikace právě třeba z hlediska sociálního pojištění nebo bonifikace nějakého jiného typu eventuálně pro ty starší pracovníky. Nutno si ale na rovinu říci, že prostě ne ve všech oborech je možné prostě pracovat, pracovat déle. Řekněme velmi hrubě, že v těch sektorech, kde se pracuje spíše hlavou, spíše ano, když to u těch, kde se pracuje fyzicky, a teď tím nemyslím jako jenom horníky nebo lidi, kteří pracují jako ve slevárenství, ale prostě řidiče, prodavačky, prostě lidi, kteří jako mají fyzickou námahu kuchaře, i když se o tom třeba tolik nemluví, tak tam ta pravděpodobnost, že by dokázali fungovat do 68 let je je nízká. Uvědome si navíc, co by to skutečně znamenalo, to znamená vlastně bychom ty lidi odsoudili k tomu, že by byli tak nemocní, že žádnou práci neseženou, nebo by byli závislí na nějakém žebračenkovém invalidním důchodu, pokud by v té době ještě vůbec existoval, nebo byli byli nezaměstnaní a nezaměstnatelní a tím zase by se vlastně ten jejich důchod masivně snížil. To znamená, tenhle návrh tak, jak je velmi hrubě prostě představen, je skutečně Zaměřen na to vlastně ožebračit ty, nejen ty současné, ale i ty budoucí seniory. To znamená, tady je potřeba udělat celou řadu podmínek, jednak tedy ty individuální účty, které budou evidovat ty příspěvky a vlastně budou poskytovat průběžně těm budoucím seniorům představu o tom, jak velký asi může být jejich důchod. Je možné zavést celou řadu motivačních schémat, jak už jsem už jsem zmínila, třeba tu operaci s tím sociálním pojištěním. Dále je samozřejmě potřeba posílit sektor zdravotní péče a, a lázeňství, to znamená pečovat o zdraví, o zdraví, lidí, což je vlastně úplně, je to opak toho, co říká současná vláda, která ty lidi chce úplně, úplně zhuntovat, aby se údřeli k smrti. A zároveň je potřeba si na rovinu říci, že prostě ten věk odchodu do důchodu nemůže mít plošnou povahu a že tady nudně bude muset nastoupit, pokud by tahle varianta vyhrála, říkám, není jediná, bude muset samozřejmě nastoupit solidarita mezi těmi, kteří pracují duševně a mezi těmi, kteří pracují fyzicky a tam očekávám, že ti, kteří pracují duševně, budou prostě muset podpořit ty, kteří pracovali většinu svého života fyzicky. Tak to prostě by muselo být, protože jinak je to skutečně systém, který je namířen proti lidem, proti jejich zdraví a vůbec proti důstojnému životu. Podotýkám, že je možné samozřejmě udělat i, i řadu dalších modifikací, to znamená, znamená, můžeme například mít, že část důchodu bude financována z průběžného systému a část bude financována z jiných daní, z nějaké třeba speciální daně, právě třeba z kapitálu, která by byla zaměřená na podporu toho, toho důchodového systému, tak jak to vlastně fungovalo i dodnes, to znamená stále ten systém byl, byl vykrýván z nějakých případně jiných, jiných příjmů, co jsme vlastně zažívali teď v těch posledních posledních letech, také, přestože ten systém byl i několik let, let v přebytku. To znamená, komplexní reforma se musí nutně týkat toho, jak bude vypadat ekonomika, a je tam jasný zájem na tom, aby ta ekonomika vytvářela bohatství. To znamená, politika státu by měla přispívat k ekonomice, která vytváří bohatství, a pokud vytváří bohatství, Potom je to poměrně snadné. Jde jenom o to najít mechanismus, jak se to bohatství v té společnosti rozdělí, tak, aby to ta společnost se na tom úplně, úplně nerozpadla a ty jednotlivé skupiny se nepožraly mezi sebou. To znamená, tady je, by bylo přímo v zájmu, v zájmu vlády podporovat modernizaci ekonomiky, a samozřejmě podporovat co nejvyšší mzdy. To znamená podporovat jednoznačně mzdový nárůst, protože když bych chtěla udržet ten průběžný systém jako ten hlavní nebo dokonce jediný, tak potom samozřejmě ta výše mest a situace na trhu práce je naprosto klíčová. Druhá věc je péče o, o občany, to znamená zdravotní péče, preventivní zdravotní péče, lázeňství a celkově všechno, co prostě přispívá ke zdravému životu. A třetí je Flexibilita, flexibilita musí být jak ve vzdělávacím systému, to znamená, ten vzdělávací systém musí být schopen přijímat lidi v různém věku, poskytovat specializované kurzy, vzdělávání na míru. Prostě to nemůže být takové, jako tak v 19. jdu na vysokou školu, pak vylezu a, a pak celý život něco dělám. To, to už asi takhle nebude, ale ten systém musí tady pomoci a zase musí směřovat prostě ne na nějaké manuální práce, jednoduché ale na, na vyšší přidanou hodnotu i zde. To znamená, tady je potřeba velká, velká prostupnost, možnost kdykoliv se vrátit do toho vzdělávacího procesu. A tady ta role státu podle mě je velmi, důležitá. A podobně ta flexibilita bude důležitá i u toho případného nárůstu věku odchodu do důchodu, to znamená i tady je nemožné prostě pro všechny dávat jeden, jeden, věk odchodu do důchodu bez ohledu na náročnost, fyzickou hlavně náročnost těch jednotlivých profesí, to znamená tady si myslím, že bude muset nastoupit nějaká jiná forma solidarity, pokud by tato varianta byla zvolena. V tomhle vyvraceči jsem se snažila ukázat, že ta problematika je podstatně širší, než jak se prezentuje, a skutečně ten věk odchodu do důchodu je pouze jeden z mnoha parametrů. Ani jsem se ještě nedotkla samozřejmě té prorodinné politiky, to znamená, pokud uvažujeme o ekonomice, která by neměla vypadat jako japonská, která je velmi silně robotizovaná a vlastně už se přizpůsobuje tomu, že tam je, tak říkajíc, málo lidí, to znamená, robotizuje i ve zdravotnictví, což někomu připadá v pořádku, někomu úplně ne, tak samozřejmě otázka prorodinné politiky je naprosto zásadní a tady si myslím, že klíčová je politika bytová. Ve chvíli, kdy nový byt Praze stojí 13 milionů a dosáhnou na něj už jenom, ani ne střední třída, ani, ani, ani vyšší střední třída, ale už jenom ty nejbohatší, tak je prostě něco, něco fatálně špatně. Je tedy patrné, že ta důchodová reforma je věc velmi komplexní. Vláda si vybrala jenom vlastně jeden parametr a velmi primitivním způsobem se rozhodla do toho, do toho zasáhnout. Je vidět, že jde o to dominantně ušetřit a že oblaho občanů ani ekonomiky nejde ani omylem. V lepším případě tomu nerozumí a v horším případě je to záměr, ale ten výsledek vyjde na stejno. Doufám, že nyní je ta problematika alespoň trošku, trošku snažší. No a budu se s vámi těšit při nějakém dalším vyvraceči. Loučí se od mikrofonu Ilona Švihlíková.